udělám si vajíčko v popelu. To dám mech. Do toho mechu dám to vajíčko s tou dírou. Tady mám jedno vajíčko přímo na žhavém uhlíku. Myslím si, že to bude líp, jak tady tohle. Ani jsem do něj nedělal díru. Jo, tady se udělá dírka, tím pádem se sníží tlak v tom, ale všechno vylízá ven, když to tady všechno zůstává vevnitř. Uvidíme, jak to bude vypadat za chvíli. Ono to podle mě ještě není tohle, protože já když s tím jako trošku štěrchám, tak cítím tam ještě jemný pohyb. Když moc teda ne, ale ještě to tam dám na nějakých 5 minut. A mezi tím si už rozděláme tohle, protože jsem na to zvědavej, ale myslím si, že jsem si jistý, že tenhle ten způsob dělání vajíčka není dobrý. Z té skořápky toho vajíčka toho hodně vyteklo. Sakra. Teďka mi to vajíčko prasklo, tady tohle. Takže se pak podíváme. Tak dám si ho tady. Takže to už prasklo, takže to hotový bude natvrdo, protože jinak by vyteklo. A schválně se podívám teda na tohle. No to není. 100% není. I když? Tak omlouvám se, mýlil jsem se. Prostě vyplavili ven. Můžeme se podívat schválně, jestli je hotový ten vnitřek. A krása. No tak to je nádhera. To je paráda. Tak, ale ještě víc jsem zvědavej teda na tohle vajíčko. Tak. Je teda víc spálené, jak vidíte, přes tu slupku, teda pardon, skořápku. Takže pro příště dal bych si určitě tady na tu spálenější stranu bych si dal nějaký mech, nebo prostě položil bych to na nějakýho mechu. Tady ta strana vypadá celkem dobře. A vevnitř je to taky udělané. Takže to máme vajíčka natvrdo v ohni. To je krásný pohled. Já si tady sbírám tady ty huňatý vršky těch trav, které jsou dobrý při rozfoukávání žhavíku. Když dělám oheň třeba tím lukem a nebo ocílkou a pazourkem. Dám si to tady do té své kapsičky. A chtěl jsem vám poděkovat, že sledujete mé videa a napište mi, jak vás zaujalo, jak rozdělávám oheň lukem, anebo jak jsem udělal ty vajíčka a jestli si to třeba někdy taky zkusíte. Takže já vám moc krát děkuju a mějte se moc krásně.